Fangan.cz a já vás vítám u druhého videa z Let's Play. A dneska jsem to zase s Androu. Nazdar. A v tom, ty už jsi vzal ten crafting? Jo. Bohužel jo. A v tomhle díle se budeme stěhovat. Nebo, jak jsme říkali asi v minulém díle, že prostě tamhle kráva můžeš jí zabít, že se přestěhujeme, tak se tak přestěhujeme. Protože tohle místo se mi fakt nelíbí. Co tobě? No. Tak jo, já jsem se zapomněl portnout. Tak se na mě portni. Směřuju k bažině. No, mohl se vygenerovat lepší svět. Půjdem do jeskyně. Pokud je hodně velká. Slime! Zabij ho. Slime! Zabij ho. Jo, železo. Jo, je velká. Zapě. Cigány. Ne, tak počkej, tak to zůstaň. Já? Pojď nahoru. Jenom něco uděláme. Linus. Mirku? Jsou tady hubičky. Bergambo. Jsem zkouřený, vole. Jo, vole. No, já bych chtěl trošku bydlet někde jinde. Ale tady budem kopat, ale ne? tamhle pokračuje to planina. No tak můžeš natěžit to uhlí. Já natěžím třeba ty uhlí. Tam No, moc není, já jsem tam viděl jenom ty irony a uhlí. Vážně tady nechceš těžit, jsou tady opuštěný doly. Kecáš. Nekecám. Kecáš. Nekecám. Kecáš. Tak se běž podívat. Tak čekaj se Čekám ti, skuď sem, vole, jenom ti knubek. Tak čekej to. Takže knubek, že se... Jo, se mi zapíná sama. Koukej, tamhle jsou třeba. Tady jsou opuštěný doly. Mirko. Hej, tak tam ne, teď nechoď. Tak mi pojď s něčím teda pomoct, když to jsou opuštěný doly. Železo. Tak aspoň si sem pojď udělat obydlí, ne? To je logický. Čau, kamo. Já spím tady, jo. Čau. Ty vole, já tam chtěl zrovna použít crafting. Čau, kamo. Mury, železo. Aho. Ty vole, Ondra. No, co? No, Tam dávám, ne? V pohodě. Mám stony, to si nechám koble. Já udělám dřevěný uhlí. Nebo máš uhlí? 3. Dej. Tady je taky uhlí. Tak ho můžeš natěžit. Mě nebaví těžit uhlí, ono je hrozně moc. Ale bude se nám hodit. Takže to dá se říct výhoda, že jo? Wow. Pak se ještě tak portní, já se tady Moc daleko nechoď. Zatím. Já nechodím daleko, on to je blízko tady, kam chci jít. To je hned u nás. Ty vole, já jsem blbej. Já jsem chtěl... Nejsem. Já to... Nechceš. Víš co, já jsem chtěl udělat toto. Jo, dobrý, tady je uhlí. Já jsem chtěl vypéct, ale místo toho jsem udělal torčky. No tak neva, tak ho natěžím tady, co si nechal. To je tak rozledlý ty doly. No takže musíme jít jednou cestou vždycky. Ale nechoď tam sám, počkej. Já nejdu dál, teď těžím jenom irony. No pojď port potom. Já ti ani jmenovku nevidím. Já držím shift. Jsi blízko, ale trošku si spadl. Portí mě! Ahoj. Já se portnu, jo. Ty vole, já se portnu. Nejde, já jsem u tebe. Já se portnu. Jsem tady u tebe. Nechoď dolů, jdem nahoru. Au. Já ti říkal, nechoď sem. Teď se portni. Čau.
Ne, tak radši teď pojď domů. Kudy chodíš? Já chodím horem. Tak, šup, šup, šup. Dun, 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 dun. Si udělám luk. Mm, Chceš luk? klidně. Pokud máš šípy, Nemám. takže ne. Jo, mám. Máš flint? Ne. Ty chceš jet zapalovač, viď? Ne, šípy. Mám pro tebe 4 šípy. Hej, creeper udělá bum! Slyšel jsi to? Trošičku víc. Zaslyšel. Tak pojď port, našel jsem pořádný kus. Čuj. Tady voda jedna. Pošlána. Povským jsme vzali jenom ty truhly, že jo, a vyspali se, nic víc. Já to tady prozkoumávám, osvětluju a to. Kde seš? Tamhle seš. Au. Zkožený skeleton, rychle. Kde? Uni. Tu. Bacha. Au, ty jsi do mě bouchl a ten creeper mě bouchl. Teď mě creep, prosím, jo. Kryju. No to ne, že půjdeš dál. Goldy. To mě teda nekryješ. Nechoď daleko. Tak osvětluju. No ale neosvětluj. A pojď mi pomoct těžit. Já bych... Já bych to chtěla nechat potom, aby to i diváci viděli. Aby se o nic, Tak aby jsem o nic nepřišli. Já kupu irony, teď tady v té jeskyni stejně nic není. Ty vole, to je creeperský svět tohle. Já to slyšel. Fakt se mi... Tady je pořád zombie. A já si... Nechceš fakt jít? Pojď dál už. Já tady těším irony, co jsi tu nechal. Já vím, já jsem to nechal schválně zkoušel osvětlit. Kde seš? Tady dál, já tady těším. Ne, pojď sem, tady je hodně ironů. Zombie! Bacha. Zombie! Kiloura, pojď. To už je zombie, to je takový Kámo, mazor. není tam spawner, já jsem tam otočil. Je to spawner, hopni mi, Mirko umřu. Dělej port! Máš tam ty věci. Kde tam kde? Co zvoleš? Navedenej? No, Tebe. tamhle. Au. Čekla. Na tady máš kosti. Co bacha, Spider? Buzíkova. Teplej kluku. Tady máš to, víš co? Ty vole další. Tam je spawner, more. Zabedni toho. Ne, Mirko, nech ho tam. Tak? Se schovat. No tam máš ty věci, tady máš věci, kámo. Čekaj. Creeper udělá boom! Neudělá. Dobrý. Zničíme ten Víš, že spawner? tady máš věci. Čekaj. Tak do něj choď, ne? On tam je. Já si všechno. Why not? Čeláš, vole. Kdo ti to dovolil mi mlátit, jo? Tady máš, já ti Normálně. seberu věci, no. Ondro, rychle, Co je? dám ti věci, more. Tamhle máš ty pavučiny. Dávej. Co je tvoje? Tady to. Boty. Tady to. Boty. Výborně. Jdeme. Kámo, tam je další železo a za to železo už si několikrát umřel. My než Já chci vytěžíme on- železo, tak ono mezi tím zatím jako ty. Čuho, kolik jich je? Jako Tak pojď do ní. zabíjej je, já jdu zničit spawner. No jasně, se třema HPčkama je zabil, no. Pojď. Já držel CTRL místo shiftu. Hej, creeper zasekli v paučině. No, to je super. Už je zničený spawner. Jo? Ne! Ten je tak hrozný.
A tady máš šípy. Ne, nemám. Na tady máš šípy, ne? Selek. Co to bylo za armádu? Tam je další spavner, no tak nic. Au, Mirku. Ne, tady z něj upadl luk. Mám luk. Kde je další spawner? Nevadí, když za chvilku půjdu hrát potom s kámošem. Ale ne hamači. Blbec. Jo, Mirku, pojď za mnou, prosím. No von. Počkej, pojď domů. jo. Kudy je domov? Já vím, pojď za mnou, já jsem profi. Ty máš X-ray totiž, to je jasný. Šipky pro more. On mě tam nechá, boj se. Bum. Já samý výbuchy slyším nic víc. Tak, máš tady luk, ti házím. A šípy. Jdu si udělat asi meč jo, a no. iron. Hej, nebudeš mi brát ty irony, co jsou v peci, já se potom rozdělím. Kde? V mý peci. Ne? Neboj se, kryju tě. Ty jsi mě hitnul, ty magor, bacha další. Dělám. Tak nic, tohle zombie. Retard. No, počkej, mě házíš, musím to se, jde do prdele. No a tady máš věci, já jsem ti sebral nějaký. Čorko, jedna Ne, uzna. Ti dám čorovat. Si musím teďka srovnat celý inventář. Další zombík asi jde. To vole, ne. To jsou rostní zombíci, že jo? Na jakou to je úroveň? Já si myslím, že náhodou není na hard. Jo, je to na normál. Pojď za mnou. Tak když počkej, že chci si udělat sekiru. Jakou? Že já si dám železný věci. Chceš udělat? Nevím, ne. Tak Teďka ne. Buď doma, počkej chvilku. Budu, ale nechoď daleko. Teď nejdu daleko. Víš to. Kámo, sorry, ale udělám si brnění. Co si udělaj? Píše mi zase? Kdo? No, Míra. Já mu zavolám až po natáčení, že s ním tak jako něco natočím. Bojím se, pomoc. Se boj. Já jsem malej bác. Já budu proti nima bojovat tím krumpáčem. Někdo ti napsal? Ne? Tak to jsem asi Proč? blbě slyšel. Hej kámo, tady je tolik ironů v té trhlině, kde my nejsme. My jsme jenom v opuštěných dolech. Tady jsou další opuštěný doly. Tolik ironů, já nedokážu ani chvilku mluvit. Kámo, jak Ani chvilku nemáš- přestat. Co? Ani chvilku přestat mluvit. Ty jsi mi sebral to horčky. Kámo, ale pojď port. Jsi doma? Jo? Počkej, já si tady dokopu něco. Kolik máš ironů? Teď těží Já mám na právě, full iron. No, Já už Já- mám na full iron. no já mám teď iron brnění. Čo? Kde to je? Tam běž rovně a tam budou ty, to jsem mi psal. Ukončíme to tak do 10 minut, sorry, jo? Proč? Já chci potom hrát s kámošem ten Mineplex. Nebo pokud ti jde ten Origo A učit. tak to dáme delší na trochu. Bych to Nebo nedalo já mu všechno tak napíšu krátky. Tak já mu napíšu 16:35.
Nebo v kolik? Jo, v 16:00. V 16... No, 16:35 stačí, jo? No, To je tak 15 minut ještě. Ne, já si chci potom s tím třeba natočit nějaký minihry. Takže diváci budou minihry taky, že jo? Ovšem budou minihry z čehokoliv. Ale za ten Origo účet jsem se přejmenoval úplně nějak jinak. Jmenuji se Borser, nebo Broser. Nějak tak. A ví, a co jsem to chtěl říct. Takže tam se budu jmenovat jinak a budu mít jiný skin, to vám to vadit nebude. ty žádnej nemáš. Co? Skin. Ale ne, na Origo účet mám. Já se na Origo účtu se dá přejmenovat, ale tam jsem se přejmenoval nějak jinak, víš, než jsem chtěl. A přejmenovat se můžu vždycky po 30 dnech. To je dobrý teď od Mojangu. Kde jsou ty blbý zombici? Tady se krumpáčem zabít. No díka, si to vypeču. Tím krumpáčem. Já to nechám, já to chci vypotřebovat ty krumpáče. Budou se nám hodit goldy? Jo, můžeme s to udělat to enchantable potom. Já chtěl by to diamanty. Chtělo by to dia, ale ještě jsme ani tady... Zlatý skeleton. Počkej, úroveň něco. Já poznám nějaký jsme výšce. 7 asi. Zetko myslím. Že je výška. No tak v 8 hledej dia. Jsme 70. Počkej, a jaká, co je na Ičku? Ičku? 38. Co je na Z, Xku? Ne, Zetko to není, Zetko to není. Takže Ičko. Ne. Ne, Zetko, ne, X není výška. Výška je, počkej, Z je výška. To není výška. Když jsem se kopal 2 roky dolů a nic se neděje. A s čím se, když koupeš dolů, jaký se tím mění? Všechno. Ale jaký se tím mění o mínus, jako, který se tím mínusuje? Já nevím. Mě FPSka blbnou, takže... Hej kámo, takže ode mě dárek. Fuj. Bude se ti to hodit potom. Kámo, první vypotřebuju tu koženou. No. Já už jsem full iron, ale já už mám i na boty, ale nechám si do zálohy. Tak. Schovám si tohle. Nechme ten krumpáč. Dřevěný krumpáč už si teda vem. Dej mi ho, radio. A nedám do druhé. Tak já chci neho tam. Neber ho. Tak jo, no. OK, tak já si vezmu irony, OK. Ty irony jsou naše, to mi nevadí. Ale nebudem nimi moc plýtvat, jo? Já si úplně dolů dám svoje full iron brnění a teď půjdu jenom z helmu, ať se šetřím. Ne! Bodky jsou tvoje. To jsou tvoje bodky, že jo? Yep. Ne, nejsou. Ty, co jsou v trůle, jo, tak já ti je nechám. Já jsem si vlastně spletl, že mám helmu, takže bodky v trůle neopotřebovaný jsou tvoje. Super. Mám 2 goldy. Hej, nepůjdeme teď někam spolu? Spíš? Já jsem nějaký jeskyně. Ne, tak počkej, pojď na to a půjdeme spolu a tě prča. Teď si vem normálně, až se na mě portneš. Vem si full iron a ty kožený věci do toho si dej do truhle. A kam půjdem? Nevím, do nějaký jeskyně spolu. Pojď za mnou. Počkej, vem si ty iron věci.
I proč? Já mám? Ale ne full iron. To jsou moje. Co je? To jsou moje věci, more. Aha. Sorry. Aha, sorry. Sorry. Nech toho. Ty to Ty promiň. Sorry. kazíš, more. Ne, já si vlastně beru iron věci. Já si... Hele, pro jistotu si vykrafti tak 2 kamenný krumpáče. OK. To nemám tyčky, ale. Já jsem je tam vzal zpátky. Jestli jsi viděl. Ty zombíci jsou kde, můžeš mi to říct? Ty si Tady pořád. pobíhaj. A jeden meč ještě. Já rovnou budu používat ten ironový, ať je to jako víš co. Já ne. Kolik máš torček? Pojď za mnou, pojď za mnou. Kolik pojď za máš mnou. torček? Já 12. 12. Můžu... Pojď za mnou, pojď za mnou. Tak no, běž. Ale torčkuj všetko. Mohl si vzít ty botičky, ale to nejde. Já je mám v inventáři. No, to jsem si taky mohl udělat. Je tvůj. Ne, za mnou, za mnou, za mnou! Tak není. Nemám rád skeletoním, vždycky mě ohrozí. Jo, dík. Vždycky mě ohrozí. Na Ondro, tady máš dárek, můžeš udělat boumíly. Tak si šípy. Pojď za mnou. Jo, počkej, pojď si nakopat uhlí, ať máme torče. Tady to pokračuje, tady je obrovská místnost. Víš jo? Čekej, Mirko. Já to zabijím, já tě kryju. 24 stačí, ne? Natíž rovnou všechny. Jsem moc línej. Tak aspoň mě krý. No, to jsem moc línej. Tak nikam nechoď, protože jsi línej. Já kopu. A co? Irony. A to už nejsi línej? Ne, ty jsou moc vzácný, víš, ty beru. Logika. Další spawner. Ale nemám torčky. Já. Tady už jsme byli. Takže nikde nepokračuje. Já ani nevím, kudy jsi šel. Jo, vidím tvoji jmenovku. Tak aspoň těž to uhlí, ne? Okay. A neměj... Tady máš se jsou uhlí. Tam bylo uhlí? No, tak se pojď vrátit trošku. No a je tu hned zatím iron, tak víš, jak se hodí těžit uhlí. Nechoď moc daleko, čekej vždycky na mě. Ty jsi pomalej moc. Ne, já těžím a ty ne. Dík za levely, už budu mít 20. level. Ještě najít dia obsidian. A stejně se zase přestěhujem, ne? Ale už do domečku nějakýho. To bych chtěla. Kámo, kudy jsi šel? Já nevím, proč. Ne, že jako... Já kopu irony. Že jo, já jsem před chvilkou viděl jmenovku, ale teď... Jo, vidím ji. Vidím, ty jsi šel úplně někam jinam, nebo... Tady je ironu tolik. Já to osvětluju nejdřív, že nechci, aby na mě něco vybaflo. Ale i tak radši... Pomoc! Dobrý. Ale portní se, prosím, já jsem tady našel... Počkej. Hele, ale ti školy je, jo? Key Spider. A mají další spawner? No, já jsem ho už dávno našel. Creeper! Tak to bouchlo. Slyšel jsi to? Nep. Jope. Kdyby někdo říkal, jope. Kolika ty máš level? Já mále. Já čekej, ty zabiju zombíka. 19. Já 5. Já jsem umřel právě, no. Ale i tak těž to uhlí, jo. A budeš mít Já víc těžím. levelů.
Jo, těším tady u tebe, jo? Hm. A kdyby něco nekopíruju Flygana. Protože na YouTube se jmenuji Fanegrana Gunner. Tady ještě na tebou uhlí, pojď mi pomoct, prosím. Nebo, Já to vytěžím. taky se mi budou hodit levely. Že jo, jsou výhodný levely na enchantování, nebo si můžeš v kovadlině pojmenovat magic levelům. Já tě tu kryju, jo? Hej, tady je nová cesta. A uhlí. Samý uhlí, to je hrozný. A žádný diamanty nejsou, prostě ne? Za 5 minut to ukončíme. Ať mi to tak vychází. Tak nic není, to. No, můžu dát otázku. Nějakou, ne? Ten dobí Jakou? úvod, že by byl v let's play. Kdo? Ale musí mít hamači. Ten, kdo tu otázku uhodne a napíše ji do komentářů. No taky řekni, no. Ty víš teda odpověď, ty to tam nebudeš psát, jo? Otázka je, v jakém kanálu... Koukej tady na to, koukej na to. Ahoj. Jo, dík, že jsme no tak nevytěžil iron. V jakém kanálu si točil minule, nebo V jakém kanálu jsem minule působil? působíš? Ne, teď Točíš na ně. na kterém jsem točil. Já jsem měl předtím asi kanál. Jeden už. Na kterým už nenatáčím. Jo, na ten náš? Ne. Víš jak? Jo, ten tvůj. A No, ty už na něj nebudeš točit? ne, já točím na ten novej. Tam jsem ani neuměl stříhat videa, teď si koupím program na to. Ondro, tady víš, co je za tebou? Enderčorka. Počkej, tak já vytěžím ty kolejnice a hned ti Spawner. Asi jste slyšeli moji maminku, musím mít svačit. Hej, pojď to ukončit, já musím mít svačit. Pojď Tady je ke mně. enderčorka. Pojď jí zabít, pojď sem, to supportnout. No za tebou. Pojď jí zabít. Kde? Pacha, creeper nahoře. Nice. Kde? Nevím. Tamhle. Co ty jsi? Tady to ukončíme. Pojď do něj. Má hubu. Má. Dáš mi, prosím, dáš mi. Já se s ní portnu. Dáš Já se mi. s ní jdu port. Koukej, já se s ní jdu portnout. Ne, prosím. Dáš mi. Rychle, pojď. Máš nastavený home? Dělej, pojď to ukončit. Takže ahoj lidi, my se s váma loučíme. Dej mi to enterperu. To byl druhý díl a čau. Ondro. Čau.